Všichni pozor, ruce nahoru. Fandíme Saše. Pojď, kdo máš ruce? Výborně. Pozor. Saša, ty jsi úplně úžasná. Zastavíme to. Ale já musím říct panu DJovi, že to je taková pomalá jako pecka. My bychom chtěli něco takového víc veselého a rychlejšího, viď? Veselějšího. Máš nějakou oblíbenou písničku? Jakou? Alejandro. Aha, tak Alejandro, prosím vás, pane DJ, máte Alejandro? Nemáme, tak promiň, to nemáme. Zvládnem to s jinou? Ještě? Jo? Nevím, hele, já když mi bylo 5 let, tak já ti něco povím. Já jsem vyhrála takovou Miss s Dádou, to neznáš, to je taková paní a já jsem tam tančila takový tanec a on se jmenuje Lambada, jo, a u toho takhle dívej se, takhle se u toho kroutíš. Umíš se takhle kroutit? Ukaž, takhle, jo, přesně takhle jsem tam tančila. Takže my vás poprosíme, puste nám tam nějakou pecku, ještě my si chceme zatančit něco lepšího. 2, 3. Pojď, a jede, yes! Výborně, pojď! Jej, Saša jede! My oslavujeme Den tance, dneska je Mezinárodní den tance, prosím všichni zatleskejte Saše! Saša jede, výborně! Ještě pojď! To je ono! Tak děkujeme! Výborně, Sašo, dej mi ruku. Děkujem. Tak jo, já vám ji vrátím. Já jsem chtěla, miluju děti, miluju tanec.